Tohle byl svetr velikosti L. Jestli nechcete, aby váš merino svetr dopadl takto, tak pozorně poslouchejte Ditu, specialistku na oděvní materiály. Děkuji za slovo. Dobrý den, dnes si budeme povídat o merino vlně. Merino vlna je vlna z plemene ovce merino a má spoustu unikátních vlastností. Například nekouše, je velice komfortní na omak, skvělá savost a prodyšnost. Péče o merino vlnu má určitá úskalí. Například vlna se velice lehce zaplstí neboli srazí. A dnes si povíme, jak šetrně, ale efektivně vyprat náš merino svetr. Ideálně zvolit si prací prostředek určený výhradně k péči o vlnu. Vyvarujte se používání a vyváže v praní na závěr. Nejprve si předepereme namáhaná místa, jako je podpaží nebo případné fleky a skvrny. Prací prostředek nanášejte z rubu. Při praní vlny bychom měli dodržovat několik zásad. Volit vždy program speciálně určený pro praní vlny. Dodržet teplotu lázně 30 stupňů a ždímání maximálně 400 otáček. Při ručním praní vlny je důležité dodržovat teplotu vody 30 stupňů. Nyní rozmícháme adekvátní množství pracího prostředku lázně. Vložíme předepraný svetr. Svetr necháme chvíli odpočinout v lázni. Je důležité svetr ještě důkladně vymáchat v čisté vodě, abychom odstranili zbytky pracího prostředku. Po vyprání svetr lehce vyjímáme a přejdeme k sušení svetru. Nevěšejte ho na ramínko. Ideální je takzvané horizontální sušení na ručníku. Přebytečnou vodu ze svetru odstraním zarolováním do ručníku. A poté necháme svetr doschnout. A takto usušený svetr můžeme složit do skříně. Nikdy ho nevěšte na ramínko, aby se nevytahal. A také nezapomeňte na ochranu proti molu. Teď už se nemusíte bát nosit merino vlnu, protože víte, jak se o ní dobře starat.